Zastupitelstvo města se sešlo na svém poprázdninovém zasedání 11. září. Na programu byly mimo jiné dary města či prodej pozemků v areálu bývalých kasáren. Brodská porodnice a perinatologické centrum prošly rekonstrukcí a nabízejí nyní lepší podmínky a více prostoru pro těhotné a matky s dětmi. Náklady ve výši téměř 25 milionů korun hradil kraj Vysočina. Pletená stezka, která vznikla v našem městě a je věnována významným osobnostem Brodska, byla ve čtvrtek 7. září slavnostně otevřena v kostele svaté Kateřiny. Stezka vznikla z iniciativy místního spolku žen Motanice. Plánovaná tavba skla v replice sklářské pece ve Vlkovsku, o níž jsme vás informovali minule, proběhla úspěšně. Mistr sklář představil návštěvníkům proces stavení skla a výroby sklenic a dalších výrobků. Nahřívání pece trvalo celý týden. Ke dnům evropského dědictví se v sobotu 9. září připojilo i naše město. Navštívit bylo možno kromě běžných památek i ty normálně nepřístupné, jako například kostel svaté rodiny nebo brodské podzemí. Vysokou prohru si z posledního utkání odvezli fotbalisté FC Slovan. Na trávníku Slovanu Bzenec si nedokázali vytvořit gólové šance a zbytečně pouštili míče soupeři. Ten hosty potrestal prohrou 4-0. Po triumfu na mistrovství republiky do 19 let softballu vyhráli brodští Hroši i další cenný titul, a to juniorskou extraligu do 22 let. Obhájci titulu se doma střetli s Chomutovem, kdy vyhráli 1-0, a také s Mostem, který převálcovali 6-2. Dobrý den, přinášíme vám zprávy o aktuálním dění na Havlíčkobrodské radnici. Vítejte u televizních obrazovek. V prvním příspěvku se podíváme do školských organizací zřizovaných městem. Ve většině z nich přes prázdniny probíhaly práce nejrůznějšího charakteru. V letošním roce jsme také měli velký stavební ruch v našich školských zařízeních, což jsou objekty základních škol, mateřských škol, i například základní umělecké školy. Náklady převyšovaly 18 milionů korun. Veškeré stavební úpravy jsme se snažili provést v rámci letních prázdnin, takže byl to poměrně velký díl práce stavebních firem. Zejména probíhaly úpravy sociálních zázemí, což byla například mateřská školka Žižkov, školní jídelna Prokopa Holého, základní škola Volkerova. Také jsme mysleli na tělocvičny, kde se například tělocvična upravovala v základní škole Nuselská, kde byly zejména akustické podhledy, nové osvětlení. Velký díl prací byl proveden například také v základní umělecké škole, kde jsme zviděli nové nahrávací studio a úplně nový kabát dostal koncertní sál. Město Havlíčkův v Brodce pravidelně připojuje k oslavám Dnů evropského dědictví, které probíhaly v sobotu 9. září. Tento den byla většina památek ve městě přístupná návštěvníkům zdarma. Myslím si, že letošní dny EHD v Havlíčkově Brodě byly opět velice úspěšné, i když nás po ránu trošku pozlobilo počasí, bylo chladněji, než jsme předpokládali, ale ani to si myslím, že návštěvníkům nezabránilo navštívit všechny otevřené památky. Tradičně největší návštěvnost byla v kostelích a v objektech, které nejsou přes rok během až na výjimky normálně otevřené. Takže nejvyšší návštěvnost zaznamenal například kostel na Nanebevzetí Panny Marie a vyhlídková věž, dále potom kostel svaté Kateřiny, kde vlastně po celý den probíhal i kulturní program, kostel svaté Trojice, kostel svaté Rodiny a také Štáfova bašta. Oslavy Dnů evropského dědictví zakončily i výstavu Barokní Brod, která probíhala od července na Staré radnici. Tato výstava, si myslím, se nám velmi povedla. Návštěvnost byla až nezvykle vysoká, protože za 2 měsíce trvání výstavy navštívilo necelé 2000 návštěvníků, proběhlo několik úspěšných komentovaných prohlídek a myslíme si, že takovýto počin by se mohla Havlíčkově Brodě třeba každým rokem opakovat nějaká tematická výstava. Havlíčkobrodská porodnice prošla od května letošního roku kompletní rekonstrukcí. Stavební úpravy se dotkly i perinatologického centra, kde jsou hospitalizováni novorozenci s nízkou porodní vahou. Zmodernizované a komfortní prostory se otevřely nastávajícím maminkám 7. září. Po 20 letech dospělo naše oddělení porodní a neonatologie k přestavbě porodních boxů, operačních sálů a neonatologické intermediální péče. Jsem velice rád za to, že se podařilo přestavět toto oddělení, protože dlouhodobě už nebylo v úplně vyhovujících podmínkách. A hlavně díky našim zřizovateli kraji Vysočina se podařilo za jejich finanční podpory tyto oddělení předělat a přepracovat tak, aby to odpovídalo dnešním podmínkám, hygienickým normám a podmínkám naší společnosti. Novorozenecká jednotka intenzivní péče skočila
o 1000 let dopředu do nového tisíciletí a porodní sály se staly ještě vstřícnější našim pacientkám. Opravdu jsme museli porodní boxy zvětšit a rozšířit, protože jsme dobře živený národ a museli jsme přizpůsobit všechny technické parametry současným požadavkům a udělali jsme to tak, aby žena měla na každém pokoji vše k dispozici přímo na svém pokoji. Na oddělení je nyní 5 nově a moderně zařízených pokojů, včetně zázemí. Jeden z toho je udělaný na porody do vody a přímou součástí oddělení je sekční sál, který je taky zcela nový, kde provedeme císařský řez během několika málo sekund, kdy je převezen do vedlejší místnosti. Stavební úpravy perinatologického centra pak přinesly větší prostorové možnosti pro neonatologickou péči a systém rooming in, který Havlíčkobrodská nemocnice preferuje. Ty nové prostory slouží hlavně proto, aby máma s miminkem mohly spolu nerušeně prožívat týdny, kdy miminko mělo být ještě v bříšku. To znamená, veškerá ta péče se odehrává v blízkosti nebo na těle matky a snahou je, aby v těch nových prostorech mohl být s maminkou přítomen i tatínek nebo jiný doprovod, proto aby těch několik týdnů, která maminka stráví s takhle marnivým miminkem, byly pro tu rodinu co nejkomfortnější a proto dítě, aby se nemuselo od maminky zbytečně oddělovat. Snažili jsme se, aby i ta ošetřovatelská péče mohla běžet bez zbytečné zátěže, bez zbytečného stresu sester, to znamená světle nové, včetně nových přístrojů, které byly zakoupeny z evropských fondů. A co se týče toho rodičovského prostředí, komfortní právě pro podporu rodičovské péče u miminka. Náklady, které si vyžádaly necelých 25 milionů korun, financoval zřizovatel nemocnice, tedy Kraj Vysočina. Havlíčkobrodská porodnice s průměrem 1400 porodů za rok je dlouhodobě nejoblíbenější porodnicí v tomto kraji. Je to díky personálu, který na těchto odděleních pracuje a dobrá pověst se buduje řadu let a je to hlavně na tom personálu, lékařích, sestrách, pomocnému personálu, kteří se k pacientům chovají velice slušně a vstřícně a to si myslím, že je hlavní to, co dělá tu naší porodnici. V roce 2015 proběhla první etapa revitalizace Smetanova náměstí. V těchto dnech se dostávají do závěrečné fáze přípravy druhé etapy úprav v prostoru mezi ulicemi Svatovojtěžská a Havlíčkova. Nad projektem, který vypracoval Aleš Burian, se pravidelně schází a diskutuje pracovní komise. Je složena z několika odborníků, nejen pan architekt, který pravidelně dochází, ale jsou tam zástupci památkové správy, dopravního úřadu, zástupci správy, zprávců sítí, technické služby. Jsou tam také zástupci volebních stran města Havlíčkův Brod a zástupci podnikatelské sféry. Smetanovo náměstí bylo postavené v duchu socialistického realismu 70. let minulého století. Celé výstavbě předcházela demolice takzvaného Rozmarku a okolních ulic. Úkolem vlastně architekta bylo nějakým způsobem ta obě náměstí, bytě každé jiné, dát do polohy, kdy si budou rozumět, kdy zde bude vlastně vyvážena kvalita života, jak v tom historickém starobylém náměstí, tak i v tom moderním, které je prezentováno současným prostorem. Ono to vlastně náměstí moc není, ono je to spíše park a my bychom chtěli, aby to byl takový relaxační park, místo, kde ti lidi budou moci krátkodobě odpočívat. Chceme tam dát hodně zeleně, měly by tam být trávníky, které budou pod umělou závlahou, takže by měly být v dobré kondici v tak teplém létě, jako je letošní. Měla by tam být vodoteč, něco, co nám pomůže vlastně zvlhčit vzduch kolem dokola a zajistit tam příznivější prostředí, který bude vytíkat nahoře u Havlíčkovy ulice a bude stékat celým parkem do spodní fontány, která bude na malém náměstí, kde předpokládáme, že se budou odehrávat trhy, tak jak se odehrávají dneska. V tom jádrovém parku, to znamená v té hlavní zelené ploše, předpokládáme velké vzrostlé vlastně listnaté stromy, tak aby pod ním ta volná plocha byla, aby umožňovala tu vlastně relaxaci, o které jsem hovořil. Kdežto při západní straně, tam, kde je ta obchodní parter vlastně dneska pod bytovými domy, tam předpokládáme vlastně vysazení malokorunných stromů, asi do průměru kolem 5 metrů, tak aby jsme vlastně neobtěžovali zároveň ten obchodní parter, obchodníky a lidi, kteří ten parter užívají. Na Rozmarku se před více než 100 lety konaly koňské trhy. My bychom chtěli část nějakým způsobem tam vlastně zpřítomnit. Jedna z těch věcí je vlastně model města. Na té horní hraně u Havlíčkovy ulice by měl být vlastně bronzový model,
je otázka vlastně, která doba se vybere, tak aby člověk, který u toho modelu stojí, si dokázal představit vlastně, co tam v historii bylo. Dnes je to vlastně park poněkud takového sídlišního charakteru, ale kdysi tam bylo opravdu rostlý krásné město. A dalším takovým zpřítomněním by měla být kaple, která stála vlastně na Svatovojtěžské uličce při jejím prodloužení u studny, která tam vlastně je zachována do dneška, a tam chceme vlastně nějakým způsobem soudobě vlastně zpřítomnit tu památku na tu kapli, která tam byla. I k této studii připravuje Havlíčkobrodská radnice veřejnou besedu. Těch veřejných besed ke Smetanou náměstí už bylo několik, i z řad občanů a z jiných institucí vlastně byly koncipovány připomínky nebo podněty. Některé z nich byly samozřejmě do toho zapracovány, že měly smysl a bylo rozhodnuto, že jsou oprávněné. Takže v tuto chvíli by měl být vlastně každý, kdo se o Smetanou náměstí zajímá, seznámen s tou výslednou podobou. Pokud se na té závěrečné besedě ještě zrodí něco, co by mohlo nějakým zásadním způsobem být důležité, tak určitě ta věc bude zvážena, ale já věřím, že Smetanovo náměstí se bude líbit. Já osobně s tím téměř finálovým projektem jsem velmi spokojen a věřím, že i veřejnost ho vezme za své, takže se těším na toto setkání. My jen připomínáme, že veřejná beseda k připravované druhé etapě revitalizace Smetanova náměstí se uskuteční 27. září od 17 hodin ve velkém sále Staré radnice. Závěrečná pozvánka patří letošnímu Dni bez aut, ke kterému se Havlíčkův Brod pravidelně připojuje 22. září. Tento den bude od 10 do 17 hodin probíhat v areálu sportoviště na Plovárenské ulici doprovodný program. Jeho hlavním tématem budou koloběžky, které organizátoři veřejnosti představí jako sportovní náčiní, ale také jako pomocníka v běžném životě. Koloběžku si budete moci na místě i zapůjčit. V rámci Dne bez aut bude v pátek 22. září a pro všechny cestující městská hromadná doprava v Havlíčkově Brodě zdarma. Více už se toho do dnešního vysílání nevejde. Mějte hezký týden a na viděnou.